Buenos Aires, 11. května 1960. Muž, který je 15 let na útěku. Pak jde všechno velmi rychle. Televize Prima uvádí Hitlerovi muži. Adolf Eichmann. Likvidátor. Náhle úplně klidně řekl, jako by mluvil sám se sebou, už jsem se smířil se svým osudem. To pro mě samozřejmě bylo něco zvláštního, protože tak jsem se dozvěděl, že je to Němec, který ví, o co jde. To může být jen Eichmann. Rok po únosu izraelskou tajnou službou se v Jeruzalémě koná proces. Před židovským soudem stojí muž, který poslal na smrt miliony Židů. Obviněný zapříčinil v letech 1939 až 1945 usmrcení milionů Židů. Nevím, jestli bych si ho nějak zvlášť všiml, kdybych ho potkal v autobusu. Přesto občas, když se mu něco nelíbilo, tak se mu v očích objevil výraz, který mohl člověku nahnat strach. Takový tygří pohled. Kdyby mu byli nařídili, aby zabil všechny rusovlase, nebo všechny lidi z telefonního seznamu, jejichž jméno začíná na K, byl by to udělal. Byl to jen příjemce rozkazu? Je to pachatel z přesvědčení. Nejvíc toužil potom, aby ho jednou přijal Hitler a poděkoval mu za to. To byl jeho sen. A to se mu nikdy nestalo a on to nedokázal přenést přes srdce. Dříve se všichni smáli, tihle Židi. Měli to za nějakou legraci. Dnes už se nesmějí. Vědí, že je to smrtelně vážné. Lituji toho a odsuzuji tehdejším německým státním vedením nařízenou likvidační činnost namířenou proti Židům. Dosud neuveřejněný zvukový záznam jiného Eichmanna. Rozhovor s jedním kamarádem z SS. Kdybychom zlikvidovali 10,3 milionů Židů z 10,3 milionů Židů, pak bych byl spokojený. A řekl bych, dobře, zlikvidovali jsme nepřítele. 15. března 1938. Hitler je ve Vídni jako nový pán Rakouska, Eichmannovy vlasti. Nejstarší východní marka německého národa bude od nynějška nejmladší baštou německého národa a tím i německé říše. Hitlerův návrat do vlasti je pro 200 tisíc Židů v Rakousku nejtemnějším okamžikem jejich historie. Židovská čtvrť ve Vídni. Zde panuje strach. Strach před tím, co přijde. Docela jednoduše. Hodina hanebnosti. Začíná to čmáráním nápisů. Štvaní urovnává pachatelům cestu. V zemi jsou již poslové věštící likvidaci. V Himmlerově doprovodu je i podporučík Eichmann. Narodil se v Solingenu, vyrůstal v Linci. Navštěvuje stejnou školu jako kdysi Hitler a je zrovna tak neúspěšný. Školu nedokončí. Obchod jeho otce existuje dodnes.
první zaměstnání. Obchodní cestující ve firmě prodávající minerální oleje. Za hospodářské krize ho propustí. 25letý muž hledá nějaký úkol, smysl života. Eichmann chce postupovat kupředu pochodovým krokem těchto jednotek. Pohání ho touha po uznání a kariéře v SS. Přísahal věrnost temné moci. Naše přísaha nás zavazovala k tomu, že budeme plnit rozkazy. A to jsem dělal. Vždycky jsem byl řádný velitel SS, který byl připravený poslouchat. Eichmannovým krédem je bezvýhradné podřízení. Tato věrnost, tedy přísaha, se vztahuje na nadřízené přímo na vedení. Tak ještě dnes chápu tento výrok. Mou ctí je věrnost. Věrnost i obrazu nepřítele, židům. Pro Eichmanna je to šance na kariéru v SS. Svého nepřítele horlivě studuje. Má solidní polovičaté vědomosti. Později si bude říkat car židů. Eichmann se chce dokonce u jednoho rabína učit hebrejsky. Návrh je zamítnut. Učitel musí být áriec. Povoluje se mu však služební cesta do Palestiny, útočiště pronásledovaných hnědým terorem. Krátká návštěva v kibucu. Maskován jako novinář, zkoumá Eichmann možnosti odsunu židů. Ale turista z SS je odhalen. Eichmann, vyfotografovaný britskou tajnou službou, je vypovězen, je to konec služební cesty. Nadřízení oceňují Eichmannovu ctižádost nejlepšími známkami. Postoj k národnímu socialismu? Bez výhrad. Znalosti v oboru činnosti? Velmi dobré. Zvláštní schopnosti? Jednání, řečnění, organizování. Vídeň 1938. První zatěžkávací zkouška. Expert Eichmann má vyhnat všechny židy. Razie. Izraelské obci, Eichmann na místě činu. Prohledat, zatknout, ponížit. Poprvé má moc nad člověkem. Tisíce židů poselství pochopili. Utíkají. Musel jsem do 24 hodin opustit Vídeň a v noci a mlze jsem přes Rakousko a Vorarlberg utekl do švýcarských hor. Před americkou ambasádou ve Vídni čekají zoufalí židé. Cizinci ve vlastní zemi. Eichmannovi připadá exodus příliš pomalý. Urychluje ho střediskem pro vycestování židů. Kdo chce utéct, dostane zde své papíry v rekordním čase. Cenou je majetek. Vyhnání jako milionová loupež. Eichmannův obchod. Rozhodující slovo měl Eichmann se svým komplexem méněcenosti. U nás v Sicherheitsdienstu, bezpečnostní službě SS, byli na všech vedoucích místech akademici a stěží se našla výjimka. On byl nakonec jediný a to se ho přirozeně těžce dotýkalo. Chtěl tedy stůj co stůj ukázat, nejsem sice akademik, ale umím to taky a dokážu vám to. A toho pronásledovalo celý život, tedy tak dlouho, dokud žil v Třetí říši. Pořád dál. Komplex méněcenosti je jeho hnacím motorem. Když po povýšení umisťuje svou centrálu do jednoho vídeňského paláce, cítí se povznesený jako příslušník panské rasy. Byl relativně malý, v dobře padnoucí uniformě, ťukal si jezdeckým bičíkem
oholeň holínek. A procházel relativně rychlým krokem, aby ho příliš dlouho neobtěžoval vzduch zamořený židy. Jako na běžícím pásu. 45 tisíc lidí za 8 měsíců. Personál dodává náboženská obec. Eichmann dělá z obětí pomocníky. Když vám řeknu, že jsme celou řadu týdnů každý den odbavili k vycestování 1000 židů, znamená to, že denně muselo nastoupit aspoň 2000 židů. Jedni si totiž museli podat žádost a získat pas, druzí museli pas podepsat a vyzvednout. Takže tam byl velice čilý provoz. Eichmann na vzestupu. V panském prostředí svých služebních místností muž, který židy vyhání, je i přijímá. Když mají co nabídnout. Seděl na své židli ve své černé uniformě. Já jsem samozřejmě stál, mě žádnou židli nenabídl. A vyprávěl jsem mu, co mám a co můžu udělat. Velice ho to zajímalo. Chtěl vědět, jestli to tak doopravdy je. Prohlédl si dokumenty, které jsem měl. Rozmluva trvala asi 20 minut. Víc ne. 20 minut za 3000 životů. Tolik židovských dětí chce Kolek odvést do Anglie. Eichmann souhlasí. Byl jsem překvapený. Představoval jsem si, že to bude složitější. Teprve potom jsem pochopil, proč to šlo tak hladce. Prostě se zbavil 3000 židů a to pro něho byl úspěch. Kdo zůstane, žije dál ve strachu. Židovský hřbitov ve Vídni dokumentuje zoufalství. Pomoz nám, Bože. Vyháněč si vychutnává insignie své moci. Každý má vidět, jak daleko to dotáhl. Má vlastního šoféra a limuzínu Rothschildů. Eichmann je ženatý. Čest znamená věrnost. Má milenku, nejednu, říkají kamarádi. Věrný zůstává jen sám sobě. Byl to ješitný nafoukanec. Ješitný člověk, který si je vědom toho, že jeho arrogantní vzezření dělá na lidi dojem. Reinhard Heydrich je spokojený. Eichmann je jeho vzorným žákem. Porada na ministerstvu letecké dopravy. Heydrich doporučuje Eichmannův vídeňský model pro celé Německo. Takové muže SS potřebuje. Věrné a efektivní. Expert je vyslán do Berlína. Nyní je z něho referent pro židy v celé říši. Odbor 4B4, ústředí vyhánění a už brzy vyhlazování. Je to začátek války. Pro Adolfa Eichmanna znamená nové, ještě větší úkoly. Všude v Polsku vznikají geta. Je to nouzové řešení. Žádná země nechce už židy přijímat. Vyháněč Eichmann hledá východiska. Zřídit židovský stát u Krakova? Poslat židy na Madagaskar? Tyto plány jsou zamítnuty. Jeden kamarád z SS píše Eichmannovi. Stálo by za uvážení vyřídit židy nějakým rychle působícím prostředkem. Přepadení Sovětského svazu. Tento prostředek se i hned použije. V týlu fronty probíhají masové popravy. Eichmann se stává svědkem. Jednou jsem viděl, jak hromadně střílejí židy. Přišel jsem tam až úplně nakonec, v poslední minutě. Ještě jsem to ale viděl a viděl jsem jednu ženu, židovku, jak vysoko zvedala dítě.
Byl to pro mě hrozný okamžik. Řekl jsem Millerovi, generále, takhle to nejde. Takhle židovskou otázku nemůžeme řešit. Tak sami vychováváme z našich vlastních mužů sadisty. Sám k tomu přispívá. Dotaz z ministerstva zahraničí. Kam se srbskými židy? Poznámka legačního rady Rademachra. Eichmann navrhuje zastřelení. Při svém výslechu na policii jste řekl, že kdyby vám říšský vůdce řekl, že váš otec je zrádce, vlastnoručně byste ho zastřelil. Je to tak? Kdyby to byl zrádce. Ne, kdyby vám to řekl říšský vůdce. Zastřelil byste ho, svého vlastního otce? To předpokládá, že by mi to musel dokázat. Kdyby to dokázal, bylo by to mou povinností, podle mé přísahy na prapor. Pro něj bylo svědomí a morálka něco úplně cizího. Ve zvláštních vlacích přivážel Eichmann oběti přímo k popravčím komandům. O masových vraždách měl referent pro židy přesné informace. Bylo to v pozdním létě, když si mě k sobě zavolal Heydrich a řekl mi. Vůdce nařídil fyzickou likvidaci židů. A tak jsem se to dozvěděl. A nic jsem na to neřekl, protože jsem k tomu už nemohl nic říct. Eichmann byl do toho zasvěcen, protože měl organizovat transporty. Sice nic neřekl, ale byl plný energie. Střílení pro něj bylo příliš brutální, příliš málo efektivní. Eichmann hledá metody usmrcování. Léto 1941. Služební cesta do Osvětimi. Velitel koncentračního tábora Hess a šéf deportací Eichmann, specialisté, vedou rozhovor. Co se má dít s masovými transporty? Eichmann se chce informovat na nějaký plyn. Vraždící prostředek, který šetří vrahy. O několik týdnů později, v září 1941, jsou v Osvětimi vězni poprvé usmrceni plynem. Hess popisuje Eichmanna jako muže plného energie, posedlého rozkazem ke konečnému řešení, který stále hledá nějaké novoty. Cyklon B. Masové vraždění je už dávno v plném proudu. Ve vile ve Vanze dojednávají špičky státní byrokracie detaily. Předsedá jim Heydrich, Eichmannův šéf. Tady na konferenci ve Vanze mluvili jen prominenti tehdejší říše, rozkazovali šarže. Já jsem musel poslouchat. A na to jsem myslel ve všech následujících letech. Eichmann vedl protokol. A nejen to. Tento byrokrat pedantsky vypočítává, kolik židů je možno zavraždit. 11 milionů. Papír nekrvácí. V protokolu Eichmann zastírá, o čem se ve vile ve Vanze otevřeně mluvilo. Zabíjení, likvidace, vyhlazování. Eichmann to překládá. S oběťmi se bude zacházet odpovídajícím způsobem. Krycí mluva vrahů. Eichmannova mluva. Po konferenci následuje relaxace u krbu. Eichmann, Heydrich a šéf gestapa Miller. Pachatelé po vykonané práci. Evropští židé se mají evakuovat na východ. Eichmannovými vlaky. Právě on koordinuje veškeré deportace. Všude v obsazené Evropě se shromažďují židé, jako tady v Drážďanech. Vždy jsou na místě Eichmannovi muži. Dohlížejí na hladký průběh.
Na vlakových nástupištích jsou účetní a Eichmannovi pomocníci. Zapsání jako lidé, nakládání jako zvířata. Jízdní řády vlaků smrti vypracovává referent pro židy v Berlíně. Masové vraždění podle jízdního řádu. Říšská železnice a zákazník Eichmann úzce spolupracují. SS platí 4 feniky za cestujícího a kilometr. Jednosměrná jízdenka. Žádná zpáteční. Vražda podpisem. Ghetto v Terezíně, 60 kilometrů od Prahy. Propagandistické záběry, které mají utajit hrůzu. Režisérem za kulisami je Eichmann. Iluze lidského koncentráku, hudba a tanec místo vražd a zabíjení. Modlitebny jako alibi. Eichmann chce oklamat svět. Tucetkrát přijíždí na inspekci svého koncentračního tábora pán vlaků smrti. Oběti tuší, co jim hrozí, když se objeví on. Když se v táboře objevil Eichmann, vždycky jsme měli strach, protože to většinou bylo spojené s transporty na východ. A Eichmann byl pánem nad životem a smrtí. O tom se přece vědělo, že má neomezenou moc. Terezín. Pro mnoho těchto dětí jen dočasná zastávka na cestě k jisté smrti. Konečnou stanicí byla Osvětim. Eichmann ji zná. Léto 42. Koordinátor chce vědět, kolik transportů dokáže vyhlazovací tábor přijmout. Na inspekci v Březince. Ještě si vzpomínám, že když jsem viděl ty spálené, jak už jsem vyprávěl, podlomila se mi kolena, třásly se mi češky. Musel jsem pořád myslet na něco jiného a něco vám řeknu. Ten den, kdy jsem to viděl, víte, co jsem udělal? A to děláme vždycky, když je mi něco hrozně nepříjemné a nemůžu na to přestat myslet. Abych se těch myšlenek násilím zbavil, víte, co říkám? Budete se mi smát. Věřím v Boha, Otce, Ducha Svatého, zrozeného skrze Panu Marii, kterého Pilát Ponský poslal na smrt. Vnitřně nebyl vůbec tak silný, tedy hlavně u takových těch hrůzných věcí, jako pálení mrtvol a tak dále, to jim náležitě otřáslo. On to nepřiznal, ale vždycky měl u sebe, několikrát jsem ho viděl, polní láhev, opravdovou vojenskou polní láhev se slivovicí, tedy švestkovou kořálkou, a honem si dal hlt. To jsem viděl. Byl tedy s nervy zase v koncích. Pachatel od psacího stolu na místě činu. Vykonával jsem svou práci, která mi byla uložena na základě železné povinnosti. Toto dění, na které jsem se musel dívat, na mě silně zapůsobilo a mnohokrát jsem svého šéfa prosil, aby mě toho pro Boha zbavil. Eichmann říká, že chce na frontu a vrací se zpátky ke svému psacímu stolu. Je fetišistou zatíženým na jízdní řády. Na čas jezdící vlaky smrti jsou pro referenta Eichmanna věcí cti. Když má nějaký transport zpoždění, hovoří o blamáži. On sám říkal, že nikdy necítil nenávist. Nikdy jsem nebyl antisemita, byl jsem ale nacionalista. Je mi zatěžko tomu uvěřit, protože jsem přesvědčen, že kdyby tu nenávist necítil, bylo by skoro nemožné něco takového provádět a s takovým extremismem. Měl jsem přece rozkaz vypracovat jízdní řád a všechno, co s tím souvisí. Jednou dostal informace, že na rumunsko-ruské hranici jednotky místních milicí zabily několik tisíc židů a těla naházely do řeky.
Eichmann byl bez sebe zlostí, dostal záchvat vzteku. Nikoli z humanitárních důvodů, ale protože ztratil statistický přehled. Že když k tomu došlo, že ty rumunské židy zabili, tak by mu mohla třeba tisícovka z těch několika tisíc chybět, protože někteří mohli utéct. Nikdo nemá jeho statistice uniknout. A už vůbec ne židovské děti. Zárodečné buňky, říká Eichmann. Nařizuje deportovat do táboru smrti i děti. Lidé jsou pro Eichmanna jen čísly. Mnou deportovaní židé mě v Osvětimi, natož pak v Mauthausenu, už vůbec nezajímali. Měl jsem na starost jiný úkol, to znamená Maďarsko, a ne deportované maďarské židy. Vůbec mě nezajímalo, jestli žijí nebo jsou už mrtví, protože kdo byl transportován. O to jsem se už nezajímal. V březnu 1944 dorazí holokaust i do Maďarska. Žije zde 700 tisíc židů. V den svých 38. narozenin se pouští Eichmann do práce. Jako šéf zvláštního komanda. Úkol zní deportovat všechny židy. Eichmann je jeho vykonavatelem. Deportace začínají na venkově. Předpoklady k tomu jsou tragicky výhodné. Maďarské úřady pomáhají Eichmannovi při honbě na židy až příliš ochotně. Budapešť, hotel Majestic, Eichmannův hlavní stan pro poslední velkou vražednou akci. Zase si dělá z obětí pomocníky. Židovskému záchrannému výboru navrhuje vyděrač osudný obchod. Jsem ochoten prodat vám milion židů. Zboží za krev, krev za zboží. Koho byste chtěli zachránit? Produktivní muže? Neřekl plodné muže, řekl produktivní muže. Ženy v plodném věku, děti, starce? Mluvte. Je to obchod s životem a smrtí. Cenou je 10 tisíc nákladáků pro německou východní frontu. Zaplatit mají spojenci. Je to vážně míněná nabídka? Brandt letí do Istanbulu, aby obstaral výkupné. Jeho žena a děti zůstávají rukojmí. Eichmann hrozí, že když Brandt ztroskotá... Nechám mlýny v Osvětimi, aby se dál otáčely. Ale taky slíbil, že dokud bude pryč, bude snad klid. Ale nedodržel to. Dokonce řekl, že mu mají zatelegrafovat, že se má rychle vrátit. Protože každý den se do Osvětimi posílá 12 tisíc lidí. Americké letecké snímky místa činu. Spojenci o masových vraždách vědí. Krematoria se dají dobře poznat. Fotografie místo bomb. Brandova snaha je marná. Západ odmítá. Ve skutečnosti byla Eichmannova nabídka klamným manévrem. Nechce vyjednávat, chce deportovat. Aby oběti neprotestovali, oklame je. V synagogách šíří Špiclové Eichmannovu lež o rodinném táboře v Německu. Kam jeho vlaky jezdí, zůstává většině židů naprostým tajemstvím. Plán se rozjíždí. V Maďarsku vládne ticho jako na hřbitově. Najednou přišli příbuzným pohlednice s razítkem Schwarzwald. A nikdo nevěděl, odkud byli. Nic dalšího tam nebylo. Na pohlednicích bylo jen to razítko Schwarzwald. A příbuzní tam psali, vede se nám dobře, nedělejte si o nás starosti. A podpisy. A tak jsme si mysleli, když nás poslali do těch vagónů, možná pojedeme taky tam, do Schwarzwaldu, když se jim tam vede tak dobře. Za pouhé dva měsíce bylo deportováno 450 tisíc maďarských židů. Stovka lidí nacpaná do jednoho vagónu jako zvířata. Likvidace začíná ještě před příjezdem do koncentračního tábora.
Na rampě panuje nevědomost a falešné naděje. Polští židé věděli víc. Věděli, co je to Osvětim a Březinka. Ale tihle z Maďarska nevěděli nic. Řekli jim, že budou v rodinném táboře. Nic nevěděli. Léto 44. Válka je už dávno rozhodnutá. Rudá armáda postupuje kupředu. Eichmannovy vlaky jezdí dál. Zbývá málo času. Eichmann bojuje o každý vlak. Když němečtí generálové na východní frontě naléhavě prosili o každý vlak s municí a posilami, tak lstí a šikovností získal přednost pro svoje vlaky smrti, i když věděl, že tím vlastně sabotuje válečné nasazení Německa. A svým přátelům říkal, vím, že je válka prohraná, ale já svou válku ještě vyhraju. A pak odjel do Osvětimi, aby zvýšil počet usmrcení za den z 10 000 na 12 000. Zuřivé vyhlazování, aby se zalíbil Hitlerovi. Hitlerův spojenec Horthy deportace zastavuje. Pro 100 000 lidí příliš pozdě. Eichmann ale nechce přestat. Mám sestřenici z druhého kolena, o rok mladší než já, kterou i s její matkou deportovali do Osvětimi proto, že Eichmann trval na tom, aby ještě lidé z okolí Budapešti po tom, co to říšský správce Nikolas von Horthy už zarazil a vznesl protest, tak díky lsti a podvodům ještě mohli deportovat lidi z okolí, to znamená z okrajových okrsků Budapešti. Himmler ví, že válka je ztracená. Chce vlaky smrti zastavit. Jeho snem je mír se Západem. Eichmannova noční můra. Byl celý rozčílený. Jak to? Najednou už nic? Říjen 44. Státní převrat v Maďarsku. Horthyho pád. Moc přebírají maďarští fašisté, šípové kříže. Eichmann má znovu volnou dráhu. Židé z Budapešti jsou definitivně v pasti. Po puči začalo strašné pronásledování. Když člen šípových křížů uviděl nějakého Žida, okamžitě ho začal provokovat. Zatkli je a některé prostě na Dunajském nábřeží zastřelili a hodili do řeky. Hon na Židy v budapeštských ulicích. 10 000 zoufale hledají útočiště. Pro mnohé jsou záchranou chráněné domy, ostrůvky v moři nenávisti. Jako zde, na náměstí Svobody vznikají po celé Budapešti domy se žlutou hvězdou. Celkem více než 100. Zřídili je odvážní diplomaté jako Švéd Raoul Wallenberg a Švýcar Karl Lutz. Společně se postaví Eichmannovi čelem a porazí ho jeho vlastními zbraněmi, dokumenty a razítkem. Kdo je v této knize, může ještě doufat. Ochranné pasy a chráněné domy. Přežije přes 100 000 Židů. Vyskytuje se stále více překážek. Eichmann je v časové tísni. A pak ještě má strach o vlastní život. Měla jsem dojem, že má hrozný strach. Na jeho stole jste mohli vidět ocelovou přilbu a revolver. A pak měl ještě tik. Pořád škubal pusou, nebo se kroutil, nebo něco. To bylo tedy znamení, že je nervózní. Je to strach z budoucnosti. Když ho někdo fotografoval,
Řádil jako smyslu zbavený. Snažil se z fotoaparátu vyndat film a později za fotoaparát, který zničil, zaplatil. Věděl, že ho budou hledat. Jeho strach je skutečně oprávněný. Některé z těchto obětí se chtějí bránit. Plánovali jsme atentát na Eichmanna s obětováním života. Zemřít se ctí, zemřít a zabít Eichmanna, to bylo naším cílem. Atentát na Eichmanna pomocí výbušniny byl na poslední chvíli zastaven ze strachu z odplaty na budapeštských židech. Poslední dějství tragédie. Bomby spojenců zničí v Maďarsku železniční koleje. Nedostává se vlaků. Eichmann posílá přes 50 tisíc budapeštských židů pěšky do Rakouska. Pracovní nasazení. Čím víc se Rusové blížili, tím byli naši hlídači nervóznější. Byli jsme už na cestě, ale pořád ještě v blízkosti Budapešti. A už před mýma očima stříleli lidi, kteří byli unavení nebo nedokázali jít v koloně dostatečně rychle. Byl to závod se smrtí. Smrtí je mistr z Německa, který rád hraje na housle. A tak Eichmannovi jeho lidé říkají mistr. Byl tam jeden mladý poručík a ten se zeptal podplukovníku kolik. Ten odpověděl přes pět. Každý rozuměl. Přes 5 milionů. A ten mladík se zeptal, a co se stane, až se po válce svět po těch milionech bude ptát? Na tomu odpověděl naprosto chladně a jasně. 100 mrtvých je katastrofa, 1 milion mrtvých je statistika. 100 tote sind eine Katastrophe, 1 Million tote ist eine Statistik. Podle rozkazu jsem musel ty transporty provést. A taky jsem věděl, že část těch lidí je v táborech usmrcena. To musím pravdivě přiznat. Eichmann zná celou pravdu. Odhalil ji už za války. 4 miliony zahynuli ve vyhlazovacích táborech a 2 miliony zabila zvláštní komanda a epidemie v koncentračních táborech. To bude 6 milionů. Prosinec 44. Rudá armáda je v Budapešti. Na Štědrý večer prchá Eichmann z města. Oblast kolem Auze v Solné komoře je krátce před koncem války posledním útočištěm prominentů SS. V horské oblasti své rakouské vlasti chce Eichmann do poslední chvíle klást odpor jako vůdce partizánů. Jeho nadřízený Kaltenbrunner už s ním nechce mít nic společného. Stěžoval si tedy u mě, že ho Kaltenbrunner nepřijal a že jeho pobočník mu předal ruličku anglických zlatých sovrinů a řekl, na to se mu můžu vykašlat, to nepotřebuju. To mám sám. Chci rozkazy, co se bude dít dál. Žádné rozkazy nejsou. Eichmann je dezorientován. Má zmizet, říkají staří kamarádi. Eichmann je bezpečnostní riziko. Na útěku ho zajmou američtí vojáci a mizí v armádě válečných zajatců. Jeden z milionů. Nepoznaný. Přesto má strach, že ho odhalí. Myslí na sebevraždu. Potom utíká. Nový život, nová jména. Bart, Ekman, Henninger. Car židů je teď dřevorubcem a pěstitelem slepic. Při norimberském procesu padá i jeho jméno. Jako obviněného v nepřítomnosti. Dokumenty a výpovědi dokazují jeho vinu. Začíná hon na Eichmanna.
prchá a pas mu obstarávají církevní představitelé. Buenos Aires 1950. Nový domov. Adolf Eichmann se teď jmenuje Ricardo Clement. Opouští velkoměsto a stěhuje se na venkov. Tam se s nás schová. Při své nové činnosti se ukáže jako neschopný. Je hydrologem. Nebyl dost přesný. A chtěl bych říct, že ani při celé organizaci shromažďování hydrologických údajů nebo odečítání vodotečí neměl vůbec žádný organizační talent. Nový Eichmann? Rozchod s dějinami. Chce zapomenout, potlačit vzpomínky. Ani na žádné otázky, které se cíleně ptali na jeho minulost, nedostal člověk žádnou odpověď a dokonce ani nezměnil výraz v obličeji. Eichmann dostává výpověď. Znovu si hledá nějakou práci. Je chovatelem králíků, majitelem prádelny, továrním dělníkem. Z venkova se vrací zpět do Buenos Aires, do ulice Chacabuco. Zde žije Ricardo Clement celá léta bez obtěžování. Žena a děti stále nosí jméno Eichmann, pak jeden Žid dává rozhodující tip. Izraelská tajná služba vysílá agenta. Moje první cesta vedla hned druhý den na Chacabuco, abych viděl, jak ten dům vypadá a kde bydlí. Hned jsem zjistil, že dům je prázdný. Malíři tam malovali stěny a že jestli tam Eichmann vůbec bydlel, už je pryč. Agent má smůlu. Eichmann se přestěhoval teprve před 2 týdny. Cvi Aharony, narozený ve Frankfurtu nad Odrou, je Eichmannovi na stopě. Otevřené otázky, falešné stopy. Pak nastává průlom. Jeden soused ví, kde ten Němec teď bydlí. V městské čtvrti San Fernando, Garibaldiho ulice. Aharony pozoruje dům. Všechno souhlasí. Věk, výška, celkový vzhled. Agenci je jistý, že to musí být Eichmann. Do Tel Avivu hlásí. Myslím, že bychom měli začít s další fází operace. Chybí poslední důkaz. Fotografie. Ukázal jsem jednomu místnímu pomocníkovi, jak se zachází s kapesním fotoaparátem, a když si to vyzkoušel a já myslel, že to zvládne, tak jsme v neděli ráno zajeli před ten dům a 200-300 metrů od něj jsme čekali, až jsem uviděl Eichmanna, jak šel z domu do kůlny, protože jsem si chtěl být jistý, že ho zastihneme na dvoře. A pak ten muž šel, setkal se s ním a udělal 4 fantastické snímky. Od začátku jsme neměli v úmyslu Eichmanna zabít, ale zajmout ho a v Izraeli ho postavit před soud. Duben 1960, operace Eichmann. V Buenos Aires přistává 11členný tým Mossadu. V kavárnách a restauracích probíhají poslední přípravy. Vozidla pro útěk, falešné pasy, bezpečný úkryt. Riskantní akce na cizí půdě. Eichmann o tom nic netuší. Náhodou, čistě náhodou, jsme ho první den, co jsme se vrátili do Buenos Aires, viděli, jak jde ve 7:45 večer pěšky 300-400 metrů z autobusové zastávky domů. A pak jsme ho sledovali a každý večer přijížděl stejným autobusem ve 7:45. Tak jsme se velice rychle rozhodli, že je to nejlepší místo, nejlepší doba, že ho chytneme před jeho domem. Garibaldiho ulice, 11. května 1960. Zwanzig
20 minut před 8 jsem byl ve vedlejší ulici, kudy každý večer pomalu chodil, aby se dostal domů. Vůz jsem zaparkoval stranou a autobus přijel jako každý večer, ale nezastavil. Poprvé. 7 dní přijížděl přesně ve stejnou dobu, ale tentokrát tam nebyl. Musel jsem se rozhodnout, jestli čekat nebo zmizet. Moji lidé byli neklidní. A Harony se mě nervózně zeptal, třeba nás někdo viděl, možná bychom měli přijít znovu zítra. Já na to řekl, ne, počkáme. V 8 se mě zeptal znovu, co budeme dělat. A já zase řekl, počkáme. O 15 minut později přijíždí další autobus. Aharony ho uviděl první. Připadalo mu, že Eichmann má ruku v kapse a bál se, že má možná zbraň. Když šel kolem auta, zastavil ho Cvika. Chtěli jsme, aby ho nejdřív nějak oslovil, než ho chytne. Cvika po něm skočil a oba se váleli v příkopu 3-4 metry od auta a Eichmann křičel. Křičel přibližně takhle. Tak nějak. A pak jsem zakřičel na Rafiho. Rafi seděl ještě pořád v autě. Řekl jsem, jdi tam a pomozím přece. Teď už se nemusíš schovávat. Tak vylezl a ve třech ho vytáhli z příkopu a nacpali do auta. V jedné kavárně v Buenos Aires čeká netrpělivě šéf Mossadu Isser Harel na hlášení. Tam, v té kavárně, už byla půlnoc. Náhle se objevili dva muži z mého týmu. Byli unavení a špinaví, ale obličeje jim zářily štěstím. To už jsem věděl, že se operace zdařila. V úkrytu, takzvaném konspiračním bytě, vyslýchají Eichmanna. Nejdůležitější je, aby Ricardo Clement řekl, kdo doopravdy je. První otázka, kterou jsem mu položil, zněla, jak se jmenujete. Ricardo Clement, to bylo jeho skutečné jméno v té době. Pak jsem se zeptal, jak jste se jmenoval předtím. Otto Henninger. To bylo taky jeho jméno předtím, ale to jsme nevěděli. A já si pomyslel tak, nikdy z něho nedostaneme přiznání, že je doopravdy Eichmann. Pak jsem mu dal stovky otázek, na které mohl odpovědět jenom Eichmann. Tedy velikost bot, velikost límce, velikost šatů, datum narození, číslo v SS, číslo v NSDAP a tak dále. Všechno souhlasil. A nakonec jsem se ho zeptal, pod jakým jménem jste se narodil. A on řekl, Adolf Eichmann. Aniž by váhal. To byl ten největší okamžik na celé operaci, když řekl, jsem Adolf Eichmann. Únos, vězení, proces. Potom, co jsem vámi byl vyzván, pane předsedo, abych zde uvedl jasnou odpověď, musím prohlásit, že jsem tyto vraždy, tuto likvidaci Židů, považoval za jeden z největších zločinů v dějinách lidstva. Že tohle řekl na svou obhajobu, že to skutečně nemyslel vážně, to si myslím, že můžu s klidem říct.
A věřím, že můžu se stoprocentní jistotou prohlásit, že to neříkal upřímně. Měl jsem tu smůlu, že jsem byl do těch hrůz zapletený. Ale tyto odporné zločiny se neděly z mé vůle. Mou vůlí nebylo zabíjet lidi. A kdyby dostal ten rozkaz? Kdybych musel vykonávat práci velitele koncentračního tábora, taky bych nejednal jinak. A kdybych dostal rozkaz židy splinovat nebo postřílet, pak bych ten rozkaz provedl. Eichmann je odsouzen k smrti za zločiny proti lidskosti a židovskému národu. Poslední hodiny ve vězení Ramlech u Tel Avivu. Krátce předtím, než musel jít, se na mě podíval a řekl několik slov německy. Zástupce velitele věznice mi je přeložil. Doufám, že mě všichni budete brzy následovat. K šibenici šel velice, velice klidně. Prvního června 1962 byl Adolf Eichmann popraven. Jeho popel byl rozprášen do Středozemního moře. Na českém znění spolupracovali Jiří Plachý, Pavel Rýmský, Jiří Dvořák, Zuzana Skalická, Petra Jindrová, Svatopluk Cechel, Tomáš Studený, Zdena Sirotková, Jana Janoušková, Jaroslav Richter a Jiří Kodeš. Ve studiu S pro Alfa CZ AS vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2008.